Tak, přátelé, dobrý, dobrý večer. Sutra trochu v rozpacích, ani nevím, jestli tady někdy bylo tolik lidí. Takhle, řekněme, relativně ne úplně velikým prostoru. My se pokusíme vytvořit nějaký proudění vzduchu. Takže bez toho by nám tady časem možná poměrně rychle mohlo být zle. Možná už jsem to tady říkal, kdyby někdo oblíval, tak to se ještě připlatí. To je změněný stav vědomí. Za to se dneska platí. Máte jedno, jestli vás kousne mravenec, nebo si líznete k žábě. Nebo prostě máte málo vzduchu, jako to. Konec konců, nedostatek vzduchu je ještě celkem za to jako nejdostupnější způsob změny vědomí. Já se přiznám, že téma otevřené srdce, brána Bohu, není z mojí hlavy. Jo? Já sem chodím docela rád, protože tady pořadatelé mají fantazii a vždycky mě postaví do situace, která není vůbec komfortní. To není špatný. Jo. Já občas svým klientům říkám, když se chcete v životě něco naučit, opouštějte komfortní zónu. Jo. Ty cesty, které máte vyběhané, tam se nemáte co naučit. A tam už víte, kde je vpravo, vlevo, červená, zelená. Tady jde babička přes přechod, jo? Zpomalíte, podle povahy, někdo dělá, někdo mu pak přidá, jak se chce vypořádat s tou babičkou, to je dříve věc, ale vlastně teprve v momentě, kdy začínáme opouštět tu komfortní zónu, tak v podstatě se něco učíme. A dotknout se teda tématu otevřené srdce, brána Bohu, zkusíme si to představit, jo? Já teda si to zkouším představit už nějakou dobu a nemohu říct, že bych si myslel, že vám k tomu vůbec mám co říct, ale nejprve, aspoň tak se mi to zdálo, když jsem si tak o tom jako uvažoval z pohledu toho terapeuta, a nějakého člověka, který tady jako chodí po tomto světě, tak by asi stálo za to definovat si ten termín, to srdce. Když se teda o tom bavíme, co to vlastně je, respektive co se tím myslí. Mě nadchnul jeden můj klient, který, když jsme se o tom bavili, nějaký srdce, to tam padlo, možná jsem to zmínil neuváženě, pán byl inženýr, tak mi řekl, myslíte tu pumpu? Samozřejmě to pak člověka donutí se na tím zamyslet, že jo. Mně se zdálo, že je to jasný, jako co se tím jako myslí, no, jenže to tak člověku vždycky připadá, že je to jasný, dokud se o tom nemluvíte s manželem nebo s manželkou, že jo. Co ti myslí on? Srdce. Takže pumpa asi ne, jako já bych se domníval, že to, o čem budeme dneska mluvit, nebo čeho bychom se chtěli dotknout, nebo mohli nějak dotknout, není ta pumpa, ale bude to asi něco, co bude zdrojem té pumpy, co tady bude ještě dřív, než tady byla ta pumpa, jo? Protože taky samozřejmě záleží na tom, každý z nás vlastně vidí nějak jinak, že jo? To, jak vzniká tady vůbec jako ten svět, samozřejmě pokud někdo je přesvědčen o tom, že primárním světem je svět hmotný, pak rovnou ho upozorňuji na to, že bude zklamaný z dnešního večera. Já jsem nedávno zval pár svých kamarádů na koncert, který jsme hráli, s Pavlem Štajdlem, to je takový kytarista. A já jsem jako, abych těm lidem vůbec přiblížil, proč je zvu na ten koncert, tak jsem jim napsal, to je vlastně delfín, ten Pavel Štajdl, to je delfín, který, nevím, jestli víte, delfíni prej moc lidem nic jako nezávidějí, celkem není co.
Ale líbí se jim ruce lidský. Jo, to je taková věc, kterou taky máme něco jako víc, než mají ty delfíni. No. Oni mají skoro všechno, co my nemáme, a my máme ruce. Tak delfíni prý říkají ty vaše ruce, to je úžasný, jak můžete uchopovat ten svět a dělat snímky. Atomové bomby, to vám fakt závidíme. No a já jsem tam napsal, tenhle ten Pavel Schweigl, to je prostě delfín, který se stal člověkem, aby mohl hrát na kytaru. Ale vlastně zůstal delfínem. Ve skutečnosti, jo? On jenom vypadá jako člověk, ale jinak je to prostě delfín. No a teď jako po tom koncertě mluvím s nějakýma lidmi, kteří tam přišli, a jedna paní říkala, myslel jsem, že bude trochu víc jako ten delfín. Tak jsem říkal, jo, to je ten problém, že chápu to, jo, něco tam jako řeknete, už si po tím někdo něco představí, a pak je zklamaný, protože to není to, co on si představil, že jo, takže podobný to může být s tím světem. Když někdo si jako představuje, že tady základ je ta hmota a z ní se teprve odvíjí, já nevím co, tak asi bude dneska trochu zklamaný, protože já si myslím, že to je úplně opačně. Protože prvotní, primární je ten duch. A ten duch už má nějakou svoji povahu, má nějakou svoji strukturu, má nějakou svoji existenci, nějaké svoje bytí. A když se na to bytí chce podívat, aby se do něj nějak vtisknul, aby si třeba uvědomil, já nevím, co by se na tom dalo, nevím, jestli změnit, jo, ale co by na to mohl jako uvidět, no tak vytvoří tu hmotu, jako to zrcadlo. A v té hmotě, jako v tom zrcadle, to může uvidět, může si to vyzkoušet. Tak to třeba vnímám já, proto jsem přesvědčen o tom, že to prvotní a primární srdce není ta pumpa, jako fyzická, ale že to prvotní a primární srdce je to, jak říkají, že mnoho tradic se vlastně, a ku podivu, zrovna v tom se ty tradice shodují. Že to duchovní srdce najdete kousek před tím tělem, jako někde tamhle, dokonce ho ani neumístí doleva. Jo, to možná právě, že když ten duch chce tvořit tu hmotu, tak pak narazí na ty problémy. To je podobné, jako když chcete stavět dům. Máte představu, jak by ten dům mohl asi vypadat, a pak zjistíte, že třeba ta hmota, gravitace a stavitelé a kvality materiálu vás donutí k určitým kompromisům. Takže to srdce jako třeba v tom těle není úplně v prostředku, je trošku šuplutý. Asi já nevím kvůli čemu, aby se tam vešlo, nebo aby mohlo dělat to, co dělá. Ale to duchovní srdce údajně je v tom těžišti. Jo, v tom těžišti, v tom centru. A tam někde jako spočívá. Když uvažujete o srdci, nebo když o něm uvažujeme, nebo ho jenom čistě pozorujeme, tak myslím, že zjistíme první dost podstatnou věc. Zkoumal jsem, jestli se na to dá něco namítnout. Jo? Zatím jsem našel jenom pouze jednu jedinou námitku. A myslím si, že sama o sobě diskutabilní. Rakovina je zvláštní druh postižení člověka, teda prej nejenom člověka, ono myslíte, prej první masový rozšíření rakoviny na této planetě měli dinosauři. Na kosterních nálezech dinosaurů je nalezeno mnoho rakovinových změn přímo v těch kostech. Zdá se, že jako první rakovinová epidemie na této planetě, aspoň co jsme my schopni jako dohlídnout, se týkala dinosaurů. Jsem si říkal, v čem asi jsme podobní dinosaurům. A nás se to taky týká, že jo? Rakovina je jako velmi, velmi rozšířený druh postižení. Epidemie by se tomu dalo říct, nebo dokonce pandemie. Postihuje vlastně celý lidstvo. To teď vynechám, o tom, ať si každý přemýšlí doma. Ale fakt je ten, že rakovina vám může chytit kůži, buňky, krevní, do kostí se dostane, do jater, do mozku. Ale v srdci jako nějak, tam se nějak nevejde. To nějak nejde, jo. Když jsem vlastně mluvil o té jediné výjimce, tak se zdá, že, a jak říkám, já mám k tomu jako velký vnitřní otazník. My v Čechách jsme měli právě toho pána, byl to policista, o něm nám teda tvrdili, že
v jeho srdci se uhnízdila rakovina, nevím, jestli si to vzpomenete, jo? Říkali, že mu budou to srdce nějak transplantovat nebo co, že mu udělá nějaký umění. Mezi tím on stihl umřít, takže se to jako nepovedlo, tenhle pokus, jak by to jako vypadalo. Ale já se stejně domnívám, že to tam asi bylo jako nějak jinak. Bůh ví, jak to bylo. V každém případě by to byla jediná taková jako... Bylo by to něco jiného, ale vzhledem k tomu, že o tom nic nevíme, aspoň já o tom nic nevím, s tím pánem jsem neměl možnost mluvit, tak vycházím z toho, že v srdci se rakovina uhnízdit nedokáže. A proto se ptejme proč. Pokud bychom přijali tuhle hypotézu, jako pokud bychom přijali hypotézu, že v srdci rakovina nemůže být, tak je asi dobrý ptát se proč. A ptejme se teda, co toto srdce vlastně je. Další typ zkoumání ukazuje, že když vzniká zárodek ze spojení těch buněk, že jo, těch spermie a toho vajíčka, tak se tam dějou různé věci. Ale v tom okamžiku, kdy začne vznikat lidské tělo, jako fyzicky za to, tak vznikají zároveň dvě instance. První je srdce a zároveň s ním, protože Pán Bůh jako na rozdíl od nás, umí dělat věci najednou. Jako myslím, že proto by se dalo říct, že mám mnohem blíž k ženě než k muži. Ženy dokážou dělat víc věcí najednou, muži většinou ne. Takže vzniká zároveň srdce a zároveň, což je teda fascinující, vzniká horní patro a špička jazyka. Doporučuju každému to cvičení a když budete číst jakoukoliv třeba východní indickou nauku, tak zjistíte, že oni vyloženě doporučují, aby člověk při meditaci opřel špičku jazyka o horní patro. Proč asi? Proč asi? Pravděpodobně to má nějakou vazbu. Pravděpodobně je to ten moment, ve kterém člověk se ukotvuje a usoustředuje na ten moment toho těžiště. Protože zřejmě je toto těžiště. Jo? Zřejmě to je to, co jako první vzniká. To ostatní vzniká kolem toho. Jsou i jiné teorie, které jsou taky fascinující, když už jsem se tady do toho dotknul, tak se omlouvám, že se trošku jako přitom pozdržím. Mě fascinovalo, už jsem vám to říkal, já jsem vůbec nechápal tyhle ty biologické a tyhle ty věci, líbilo se mi slovo morula. To je vlastně, že jo, říká se, že což je fascinující, je to ženský to vajíčko, do něj vstoupí ta spermie a ona v něm jako zmizí. Pak prý se nějakou dobu vůbec nic jako nezdá se, že by se tam něco dělo, prý to trvá asi 18 hodin nebo bylo teda ten proces. Mně se hodně líbí, že my řekneme, že se tam nic neděje. Kdybychom řekli, nevidíme, že by se tam něco dělo, domnívám se, že by to bylo přesnější. A my řekneme, tam se nic neděje. 18 hodin nic, prosím. Čekáme, jako, tak jo, pane. Možná, prosím. No, pak se teda začne už něco dít, aspoň pro nás, zjevně, už něco vidíme, do té doby nic. To vejčko se začne rýhovat, strukturovat, to, že tam ta morula, gastrula, blastula, blastula. Pamatuju si to do dneška z toho gymnázia, že jsem fakt si říkal, co to jako je? Vůbec jsem to nepochopil. Ale v určitém okamžiku se vlastně, řekněme si, že do toho momentu, než se projeví gravitace, tak bychom mohli mluvit o čistým abstraktu, o čistý abstrakci. Protože je to koule, už od Platona víme, a zřejmě jsme to viděli mnohem dřív, že koule je dokonalost, ta spirituální, ta duchovní, která s tím hmotným vlastně nemá mnoho společného. Jo, ona je projekcí vlastně do dokonalý, do té, myslím, že se tomu někdy říká i božská nebo duchovní geometrie. Jo, tahle ta spirituální geometrie. Že pak se to různě rýhuje, blablabla, pak se to teprve začne protahovat a pak teprve začne vznikat to lidský, jo, to hmotný. To. A tam někde se musíme ptát, a říkám to proto, protože jsem slyšel i jinou teorii, která mluví o tom, že někde na začátku se tato
koule strukturuje do osmi, v podstatě nějakého osmi stěnu, nebo jak tomu říct. Já jsem v geometrii nebyl nikdy moc silný, on se osmi stěn. Ale zkuste si představit osmi stěn. A těchto těch osm základních bodů tvoří cosi, co tvoří právě základ jakoby fyzického bytí, a údajně to najdete někde ukořené páteře. Vytvoří se z toho nakonec osm kmenových buněk, u kterých určitý školy tvrdí, že to jsou ty jediné buňky, které se nikdy nemění. Zatímco všechny ostatní buňky v těle se proměňují, a to často velmi rychle. Jsou autoři, kteří tvrdí, že všechny buňky v oku se vymění za dva dny. No, když jsem to zkoumal u střízlivějších jako abonentů, tak říkají, že tak 8 dní. No i to se mi zdá poměrně rychle. Takže to celé tělo, jak víte, zhruba během 7 let je úplně kompletně jiný. Ale těchto 8 kmenových buněk v tom kořenu páteře zůstává po celý život. Takže to je jakoby jiný druh kmene, ze kterého ten člověk fyzicky je tvořen. Ale já bych chtěl říct, že se domnívám, že jedna věc je tělo, který je tady, ta hmotná stránka, která tady má svůj kořen, která tady je nějak vyživovaná a nějakým způsobem existuje a funguje. A jiná věc je napojení tohoto těla na svůj vlastní zdroj. Zkusím říct jenom jeden příklad, abychom lépe si dovedli představit, co je tím vlastně myšleno. Existuje čínská alchemistická kniha do češtiny, byla dokonce přeložená, jmenuje se Tajemství zlatého květu, je to velmi zajímavá věc. Říkají mi lidi, že se to prý nedá sehnat, ale vyšlo to tady. Možná, že když se budou lidi hodně ptát, tak to třeba znovu vydají jako dotisk. Už vyšla, no výborně, děkuju. Tady máme, vidíte to, jo? Tak to funguje. Vyšel dotisk, takže vzele doporučuji, kupte si tady to, Tajemství zlatého květu. Co je na tom tak zajímavé, to tady se tím nemůžeme úplně zabývat, ale mně se zdá, že primárně je mimořádně zajímavý za A, že to je alchemistický spis starý několik tisíc let, a za B, že to, co je tam primárně řečeno, je, že existuje něco jako bytí, tím by se asi myslel ten duch jako takovej, který ještě se nemusí ani projevovat hmotně. Jo? Není hmatatelný. Je jakoby virtuální. A život. A život je to, jak se bytí projevuje skrze hmotu. Abychom si to dovedli aspoň trochu představit. A tady v té knize říkají starý Číňani, škoda, že ty současní se jich na to nezeptají, že na počátku naší cesty, tak podobně jako ten jazyk je opřený o to patro a tepe vlastně v tom stejném rytmu jako to srdce, takže stejně tak je v dokonalém propojení bytí a život. Není mezi nima vlastně rozdíl. Jako bychom mezi nima nemohli ani nic jako rozlišit. Ne, ani nenajdeme, kde jeden končí a kde druhý začíná. Bytí a život je totéž. Jestli se vám někdy narodilo dítě, tak víte, o čem hovořím. Pak se dítě dostane do našich rukou. Zrovna včera jsem mluvil s jednou paní, která řeší nějaký zdravotní problémy a říkala, co jí říkají doktoři. Já jsem jí říkal, a myslíš si, že ty doktoři vědí, o čem mluví? Ona říká, já nevím. Ale říkali mi, že jako když se nechám operovat, tak že musím podepsat ten revers. Jako. My jsme o tom se snažili se dobrat toho, jestli doktor ví, co jako dělá. Nakonec jsme zůstali ne úplně jako v jistý podobě, v jistý formě. Ale já například jsem přesvědčen o tom, že čím méně ten, který ví, co dělá, tím je intenzivnější a tím víc se do toho montuje. Podobně jako malé dítě, které vezme do ruky třeba hodiny a aby zjistilo, jak fungují, tak vezme taky kladivo
a prostě roztříská to na padrť. To. Samozřejmě problém potom nastane, když to chce jako zase vrátit do toho původního stavu, jako, aby ty hodiny takhle šly. Tam už je to horší. Podobně vehementně se domnívám, že se moderní medicína staví jako k našemu zdraví. No. Čím míň o tom ví, tím více do toho montuje. Moje zkušenost je taková, že čím více lidé vědí o něčem, tím jsou zdrženlivější. V tom, a jako v tom, aby se k tomu nějak jednoznačně vyjádřili. Nakonec to taky nechávají na tom duchu, neboť on je v podstatě rozhodující. A tak podobným způsobem to bytí a život jsou naprosto pospolu, když přicházejí na tento svět. Tam je velmi zajímavá formulace, jakmile se objevují první tóny individuace, bytí a život se rozcházejí. A jdou si každý svojí cestou. Bytí jde někam, obvykle se s ním už nepotkáme, a život jde někam úplně jinam. Teda aspoň to, čemu říkáme život. Jo? Mám dojem, že to, čemu starý Číňani říkali život, s tím, co my, čemu říkáme my život, asi by se divili, kdybychom se pokoušeli tohle ještě nějak komparativně jako porovnat. Jo? Možná, že starý Číňan by se vás zeptal, co vlastně si představujete pod pojmem život. Byste třeba řekli, no tak jako hypotéka, ten rozvod nějak zvládnout, no ty děti, aby jako nevodili domů policajti. Číňan by řekl, a to je život pro vás, jo? Tomu vy říkáte život? My tomu říkáme živoření. Jo? Možná, že i tam by potom jako nastal určitý druh rozdílu a jako určitých otázek. Ale dejme tomu, že v obecné úrovni se bytí a život vlastně rozcházejí a to, co je nejpodstatnější na tom, co teda říká ta stará Čína, vyžaduje to velmi silné a hluboké usebrání, kontemplaci, koncentraci a ponor, aby se tyto dvě síly znovu spojily. Ale teď mluvíme o tom, jak ten člověk to prožívá. Jak on prožívá ten svůj život. A jestli to vůbec ví, jestli si tuhle otázku vůbec položil. Zatímco, když bychom se ptali po tom srdci, tak já, když bych si ho měl nějak definovat, tak bych musel říct, že srdce je ta část člověka, respektive ten, to těžiště, v kterém člověk spočívá, ať už to ví, anebo ne, to se mi zdá nejpodstatnější. Protože si myslím, že většinou to nevíme. Většinou o tom srdci dost jako mluvíme. Ale co to opravdu znamená, to myslím, že moc netušíme. Ale já bych se domníval, kdybych to měl já si pro sebe definovat, že srdce je ta část člověka, skrze kterou je propojen s realitou, se skutečností. A to permanentně, 24 hodin denně, bez jakýchkoliv možný odchylky, stále. A když se řízne, tak se ta rána zahojí. Ne proto, že by ten člověk jako seděl a říkal si, zahoj se, zahoj, ne. Protože něco v něm je spojeno s tím zdrojem. V Čechách máme dokonce prazdroj. A toho napojuje, protože nevím, jestli to víte, jo, jedna z největších záhad právě té moderní medicíny, oni občas připouštějí, že něco nevědí. Jo. Zaplať pán Bůh. Tak třeba zrovna nevědí, jak je možný, že se tělo jako vyléčí, že se uzdraví, že rána se zahojí. Protože nevědí, jak to tělo ví, co má udělat. To jako nevědí, protože samozřejmě nemůže napadnout, jak by to by pak muselo zrušit celou medicínu, že jako srdcem jsme napojeni na ten zdroj a ten zdroj jako permanentně posílá tu informaci a skrze tuto informaci se to tělo pořád udržuje v nějaký ty dynamický rovnováze, jo? Ináč jako jinak by to vlastně ani nebylo možné. Takže kdybychom teda, já navrhuju, a nemusíte se mnou samozřejmě souhlasit, ale já navrhuju pro tenhle ten večer, na to srdce se dívat jako na těžiště, určitý typ organismu, nějaký síly, skrze kterou jsme permanentně napojeni na vlastní zdroj, ať už je kdekoliv. A zároveň chci říct,
že není možný se od něj odpojit. To vůbec není možný. Není to možný ani když tady žijeme, ani když trpíme jako zvířata, ani když se chováme jako zvířata, stejně tak jako to zřejmě není možný ani po smrti. To už vůbec ne. Jo, v tom těle přece člověk je takový dost zatemněný a může přecházet třeba na červenou nebo tak. Ale v momentě, kdy má otevřený duchovní vidění, tak to vůbec ani není možný. Jo, to prostě jako... Ale takhle v tomto smyslu, i když člověk dělá ty největší kraviny, který ho napadnou, tak stejně v něm pořád je ta instance, která vidí, co dělá. Která to vidí. Vím, že je to takový hloupý říct, ale já jsem přesvědčený o tom, že jediný orgán, který můžeme vidět skutečnost, je srdce. Žádný jiný orgán na to nemáme. Ani uši, ani oči, ani nic takového. To jsou jenom takový divný, jako možná to bylo daný, aby jsme tak rychle se nedostali k tomu těžiští. Já jsem tak jako mate. Ale to jediné, čím můžeme vidět skutečnost, je srdce. Možná se vám někdy stalo takový to jako jeden zvláštní moment, že s někým se znáte, myslíte si, že se s ním znáte 30, 40, 50 let a pořád si o něm něco myslíte, dokonce si myslíte, že to víte. To má tak, nebo jak jinak. A najednou v určitém momentě, jako kdyby ty srdce se na sebe naladily a vy uvidíte tu bytost, o který jste si do té doby jenom furt něco mysleli. Jo? To je ten moment. Jo? To je to prozření vlastně. Jo? Proto asi se tomu taky říká prozřetelnost. Doufám, že jsem asi malinko naznačil, co mám na mysli, když teda budu používat slovo srdce. Jo? Není to ani pumpa, ani jako... To víš, to srdíčko, no? Říkají ty sluníčkáři. Jsi srdíčkem, no? To nemám na mysli, jo? To je takový mozeček vlastně, trošku namniklej. Velmi často. Ne. Ne, žádný srdíčko prostě. Lidičky. Tady prostě. Lidi, bytosti, srdce prostě. Potíž je v tom, teď se teda budeme bavit o tom, co by to mohlo znamenat otevřené srdce. Snažím se říct od začátku, že srdce není vůbec možný uzavřít. Nejde to. Jako z objektivního pohledu to absolutně nepřipadá v úvahu. Když my mluvíme o uzavřeném srdci, tak mluvíme o vlastním zavřeném přístupu k tomu srdci. Jo? Jako zavřít srdce není možný. Prostě. To je kdyby jako jste si řekli, já ne, já jsem měl docela dlouhý období, kdy jsem si říkal, že tady jako v takovým divným vězení, je tady ten čas a ten prostor. Je možný dostat se mimo čas a mimo prostor? Zkoušeli jste to někdy? Jestli ne, tak vám to jako cvičení vřele doporučuji. Rovno vám musím říct, že čas a prostor jsou jako poměrně jako zajímavý parťáci z tohohle pohledu. Jo. Dostat se mimo ně možná čas od času můžete a potom stejně zjistíte, že to bylo jako iluzorní. Čas je mocnější, prostor je mocnější. My jsme ho nevytvořili, jo? Nebo nevíme o něm prakticky nic. Jistý je, že na něj pořád narážíme. Jo? Dostat se mimo čas a mimo prostor není tak snadný, jak by to na první pohled mohlo vypadat. Velmi podobný je to i tady s tím, jako, nebo dokonce bych řekl, že to je ještě mnohem mocnější, protože mě fascinovalo, jak mluvili nějaký fyzikové o tom, jak vznikal tenhle vesmír. A říkají, že ano, my máme zapojené vnímání pro ten čas a pro ten prostor, ale že ve skutečnosti těch parametrů je tady nejméně 13, aspoň tak to říkali oni. Jo. Nevím, jak to měří, ani nevím čím. Ale když jsem s tím jedním chlapíkem mluvil, tak jsem říkal, jaký jsou ty ostatní parametry? Jako když říkáte čas a prostor, to je to, co známe. A ostatní parametry, on říkal, víte, to máme zatím definované jenom takových těch číslech. Jako. Já jsem říkal, mohl by jeden z těch parametrů být třeba smysl? A on ten matematik se tak zamyslel, říkal, nedefinuje se to tak snadno, ale možná by to mohl být jeden z těch parametrů. Jo? Pravda třeba, jo? Když půjdeme dál. To, co vlastně není jakoby uchopitelný, ale přesto to jakoby tvoří ten náš svět. A
Jak se od toho chcete odchýlit? Jak chcete vytvořit život, ve kterém to jako není? A nebo jak chcete jít mimo to? Mimo pravdu, mimo smysl, jo? Mimo čas a mimo prostor. Není to tak úplně jednoduché. Přesto bych řekl, a teďka mluvím čistě ze své vlastní zkušenosti, velmi často se mi stane, že ke mně přijde někdo na tu konzultaci a řekne, srdce úplně zavření, tady nic necítím. V horším případě to říká o někom jiným. Já to srdíčko všechno, jako, ale ten manžel, nepřístupný, zabetonovaný úplně. To znamená, zkusme připustit, že každý z nás, tak jak žijeme ten život, opravdu může vstoupit do prostoru, ve kterém za A má dojem, že jeho srdce je zavřené, za B, že má dojem, že druzí lidé mají srdce zavřené. To znamená, že je tady nápadný rozdíl mezi tím malým dítětem, který pobíhá mezi lidma, na všechny se směje, se všema kvalitě, je úplně otevřený, úplně stejně spontánně brečí, úplně stejně spontánně se směje. My tomu říkáme, že je otevřený, že jo? My když se na tohleto dítě díváme, tak si říkáme, Ježišmarja, kam jsem to dal, kam to přišlo, proč to nemám, proč už takhle nežiju? Proč jako vlastně, já mám hodně rád ten příklad, který občas uvádí Jardodušek, jo? Říká, podívejte se na malé děti, jich se nemusíte ptát, jak se jim daří. Je to evidentní. Teď je brečí prostě, protože to je něco strašného, že jo? Za 2 minuty se úplně stejně směje, protože to je něco úžasného. Jako, teď si říkáte, je to idiot, nebo co? Nechápe. Ne, nechápeme to my, že jo? Nechápeme, že on prostě prochází těma stavama zcela otevřeně, zcela spontánně a nepřemýšlí o tom, co si my o tom myslíme. Proto rovnou vidíme, jak se mu daří. Teď je nešťastný a teď je šťastný, prostě, jo. Skočí mezi tím během 3 minut jako psychopat úplně stejně. Akorát, že psychopatovi je 50 a jemu jsou 2 roky, že jo. A evidentně u malého dítěte nám to nevadí, u toho psychopata je to horší. Nebo u psychotika. V čem je teda ten rozdíl? Ten rozdíl je v tom, že to dítě postupně začne zjišťovat, že tento typ otevřenosti v našem světě mu komplikuje život. A když potom sledujete to dítě, kterýmu už nejsou 3, ale je mu třeba 5, 6 a 7, už najednou není jasný, jak se mu daří. A vy se ho na něco zeptáte a to dítě takhle jako začne přemýšlet. Co mám odpovědět tomuhle strejdovi? Aby se mu to líbilo. Aby mě nechal si dál hrát. Aby se mi do toho nemontoval. To znamená, že evidentně je nějaký vztah mezi srdcem a něčemu, čemu říkáme mysl. Jo? Dneska se nebudeme tolik věnovat té mysli, budeme se spíš věnovat tomu srdci. Ale evidentně mysl je něco, co komentuje to, co srdce vidí. Srdce něco vidí a mysl řekne, no, jestli chceš, aby táta pořád křičel a zuřil a mlátil věcma, a nebo třeba by byl agresivní, tak dál pokračuj tady v tom. A jestli to nechceš, tak chvilku fotra sleduj, s čím jako přichází, a pak se snaž mu vyhovět, aby si od něj měl klid. To už je složitější úvaha. Jo, to už je složitější proces. To už není takhle přímo. To už není takhle jednoduchý. To už je trošku přes roh. To už je vlastně jako v tom kulečníku, hrajete přímo, ale tím o ten mantinel, že jo. Tam už vzniká samozřejmě určitá síť, dokonce Číňani to říkají, že vlastně srdce, oni používají slovo myslí, ale myslím, že ti myslí to vidí, srdce vidí pořád, ale v momentě, kdy mysl kolem toho srdce vytvoří tu síť, tak to, co to srdce vidí, už je vlastně mlha. Určitý druh mlhy. Řekněme určitý druh nejasnosti, něčeho, co není jako tak snadno odhadnout. Kdy jako člověk si řekne, no tak jasně, nejlepší by bylo prostě tady něco kávě. Mně by se to líbilo, kdyby prostě na univerzitě při přednášce nějakého profesora
nějaký student začal prostě ječet. Ne! Ne! Co se děje? Tak zavolají na něj něco a odvezou ho, že dají mu tisící prostředky. Peplo, ticho, transport, tisící prostředky, transport. Tak. Přitom by to bylo to nejčistší, co by ten člověk mohl udělat. A mnoha lidem se stane, že už to ani nevědí. Jo, tak co, tak jako vrtěj, co si kreslej, malujou, protože něco v nich říká ne, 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 ne. Ale ten projev nemůže být přímý, že jo? Už ho známe tak jako trošku jinak. Mohli bychom snad říct, že toto je moment, ve kterém mluvíme o zavřeném srdci. V podstatě to srdce zavřít nejde, jak jsem se tady snažil naznačit, ale může být jako utemovaný okolo. Jo? Může to být jako když svítíte tím světlem dálkovým a jedete v mlze. Možná jste vypozorovali, že svítit dálkovým světlem v mlze není kdo ví co, jako jo. Moc daleko nevidíte. Jo? Radši si dáte tlumení a vidíte o kousek dál. Podobně asi člověk žije. Jo? Srdce se mu dostane do té sítě, těch představ, myšlenek, určitých druhů, jako anticipací toho, co asi jako čekat, co nečekat, jak se teda zachovat, s jakou strategií přijít jako na tu nebo onu schůzku, nebo na to nebo ono pracovní setkání. A potom vlastně už, teda je, jak říkám, je to, co čemu říkáme život. Dřív nebo později se může člověku stát, že jak říkám, si sedne k tomu terapeutovi a řekne, no jak je to v pytli, já už necítím srdce. Nebo moje srdce je zavřený. A nebo v horším případě, jak říkám, budeme mluvit o tom, že srdce mají zavřený ty druhý. To, že oni přece, ten nositel této představy má určitě srdce velmi otevřený. Já se domnívám, že to je stav, ve kterém nacházíme zřejmě mnoho lidí v různé fázi této jako zatemněnosti toho, že srdce pořád posílá svoje informace a je vlastně jakoby ta informace taková jako, já řeknu jednoduše, filtrovaná. Jo, je vlastně filtrovaná. A teď se potřebujeme dostat k tomu, co teda tady bylo naznačeno, otevřené srdce, brána Bohu. Řekněme si, že je nám 40 nebo 50, nebo někoho to potká do 30, někoho to nepotká vůbec. A řekne si, uvědomí si tady tu věc, řekne si, jak mám mluvit se svým manželem, jak mám mluvit se svým manželkou, jak mám mluvit se svými přátelema. Jako naráží na to, že vlastně potřebuje mnoho hodin rozhovoru, aby se dostal k té jednodušší větě. Kdy ten druhý řekne, aha, takhle to vlastně jako. Já miluju jeden příklad, vím, že je asi trochu nepřenosný, jo. Ale máme kamaráda, nebo já znám ho už velmi, velmi, velmi dlouho, a je to člověk, který, když ho pozoruju já, z mýho úhlu pohledu, od začátku, co ho znám, mi připadá jako systematický sebevrah. Respektive ani sebevrah je někdo, kdo to skončí rychle, jo? Je mu už je skoro 60 a pořád ještě pokračuje v té destrukci. Protože zřejmě něco v něm té destrukci taky odolává. No, takže už má 8 dětí, 10 prostě manželek. Jo? A vždycky je jako vlastně ještě dál a dál zadlužený. Jo? Jako dovedete si představit tu spirálu, jako ve které ten člověk vlastně funguje. A já se pamatuju, že když nám bylo asi třeba 22, 23, tak jsem poprvé a naposled s ním hovořil. Jako myslím ve smyslu, jako že jsem se snažil mu něco říct. Jo? Pochopil jsem rychle, že jste zbytečný. A říkal jsem mu něco, ta otázka zněla. Zajímalo by mě velmi, proč jako jsi si vybral tenhle ten typ toho života, jo, vlastně, řekl bych, sebedestruktivní. Trvalo skutečně velmi dlouho, i když jsem tu otázku nekladl komplikovaně, jo. Než jako se zdálo, že chápe, na co se ptám. Když to k němu doteklo, tak řekl něco ve smyslu, možná rozumím, jako na co se ptáš, a musím ti říct, že já to mám tak, že mi nejde o to žít jen tak nějaký obyčejný život. Jako, když už, tak já se chci naučit plavat fakt dobře.
Proto si to dělám těžší. A vzhledem k tomu, že asi já jsem, ještě mě, jak říkám, bylo mi 22, v tuhle chvíli jsem už měl přestat s ním hovořit a říct ano, ano, jistě, chýbám len tvého ducha. A jít prostě jako jinám, já jsem si to neodpustil a řekl jsem mu, nezlob se, mně to připadá. Jako kdybych přišel jako na hráz rybníka, tam stál chlap na krku řetěz a tady prostě jako 50-kilovej balván a chystal se skočit do rybníka a já bych mu řekl, proč se chceš, bratře, proč se chceš utopit? A on mi řekl, ne, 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 já se chci naučit dobře plavat. Od té doby myslím, že už jsme nikdy se nepotkali jako v tom rozhovoru, ale vím, že jsem mluvil ještě s jedním kamarádem, který ho má taky hodně rád. A říkal, že už teda daleko pokročili si věku, asi ve 40 letech, s ním na základě už jistých tragédií, karambolů a takových věcí, s ním taky zkoušel hovořit. A řekl, že po velmi dlouhém rozhovoru byl ten člověk ochoten připustit, že za určitých okolností se možná někomu může snad jevit jako trochu zmatený. A tam bych řekl, že jsme tak někde na té úrovni, kde jsme asi všichni, jo? Nebo ne, jestli všichni, ale většinou se tam pohybujeme. Jako lidi koukají, nechápu nic. My zase koukáme na ně, taky nechápeme nic, jo? A někde mezi tím je celý tenhle svět, jako, protože je takový zvláštní. Jako, to potřebujeme ty semafory a hlavní vedlejší a parlamenty a tedy, které nám aspoň říkali, jak to má být. A to všechno plyne pouze, řekl bych, z toho jednoduchého faktu, že vlastně naše srdce, jak říkám, jsem přesvědčený o tom, že zavřít se vlastně úplně nemůže, jo. Ale přesto, zkusme si představit naprosto jednoduchou věc. V určitý moment svého života, většina lidí to z nás takhle udělá, jakoby, možná, že bychom to mohli říct přístupnost. Přístupnost. Jak říká někde Verich, že jo? Si tý hladovému nevěří. Verich empiricky prokazuje, že to je nesmysl. Protože když se sytý hladového zeptá, kolik je hodin, on mu řekne, že za 10 minut půl devátý, on nemá problém to věřit. Mnohem větší problém má s tím, když mu ten hladový řekne, že má fakt jako hlad. Tomu ten sytej nevěří, jako, to on si jako nedovede představit. A to je ten moment, kdy ztrácíme tu přístupnost. Kdy vlastně to, že lidé nám něco sdělují, se nám jeví, jak říkám, buď jako strategie, účelová lež, nesmysl, blábol, hysterie vlastně. A tak se někdy stupňují ty nedorozumění a člověk na to kouká a říká si to, že mu jako, kam tohle ještě musíme vystupňovat, aby vůbec k tomu druhému to doteklo. Jo? Já jsem teda občas říkal svým studentům, že mi přijde, že dneska už jsme v situaci, že když jako chce ten profesor, aby ty studenti ho poslouchali, tak musí přestat mluvit. Jo? Má dvě možnosti. Začne křičet, lehne si na zem a dupe. A nebo prostě přestane mluvit. Ale rozhodně to mám vyzkoušený, musel říct. Já jsem teda tu druhou variantu jsem neskoušel. Zkoušel jsem jenom tu první a funguje. Jo, když už oni jako fakt, že většinou do školy nechodí lidi pro to, aby se něco naučili. Jo? Oni tam chodí proto, že si myslím, že tam musí chodit. Takže ten, kdo jim tam něco vysvětluje, je v podstatě překážka. Jo? Časoprostorovým rámci. Já jsem si tak všiml, že nejlepší buď přestat mluvit, anebo jim začít říkat úplný blbosti. A pak zjistíte, kdo vás poslouchá. Jednou jsem vysvětloval něco o nějakých, myslím, že to jsou pravé a nepravé halucinace. A já jsem říkal, tak halucinace rozlišujeme na pravé a levé. Už to zapisovali a jenom jeden takhle vzadu, cože? Jak levé? Jaké jsou ty levé? Jo, ten to sledoval, jedinej. To je ten problém, jo, jako to je vlastně ten problém. Proč vlastně jakoby je to takhle, že? A když se teda ptáme, jaká je ta situace tohoto typu a co se s ní vůbec dá dělat a že nám připadá vlastně normální, jo, nebo já nejsem normální, ale rozhodně běžná. Rozhodně mnohem běžnější než nějaké porozumění a takovéhle jako jedy. Neporozumění, nedorozumění, konflikt, to známe. To je v pořádku.
porozumění pro Boha. Já jsem jednou jel tramvají. Vedle mě seděl takový pán a jsem si říkal, ten je hodně v hajzlu. Jako. Já jsem se na něj začal ladit. A když už jsem v podstatě byl, řekl bych, poměrně dost jako na něj naladěný, tak on byl takový klibal tam. A já už se probral. Výraz naprostého zděšení a utek z té tramvaje. Někdo ho vnímal. Strašná věc. Jako. Na to vůbec nejsme zvyklí. Takže se ptám, když se teda budeme tady o tom bavit, snažil jsem se vysvětlit, že existuje určitý vztah mezi srdcem a myslí. Už od středověku, ale zřejmě to je daleko, daleko tradičnější úhled pohledu, démon se nemůže usídlit v srdci, jak už jsem říkal, ale v hlavě ano. V hlavě se může usídlit mnoho démonů a můžou tam nádherně bydlet. A mají tam jako pěkný jako, jako smetiště, jako opravdu dobře se jim tam jako žije. A my je živíme, protože jim věnujeme pozornost. A pak se stane, přesně to, o čem jsem mluvil, že, a nevím, jestli vy máte taky stejný problém, možná se tady toho taky dotkneme, ale já jsem xkrát slyšel od svých klientů, a nejenom od nich, i od lidí při běžným normálním rozhovoru, že mi najednou řeknou, jak poznám rozdíl mezi tím, co říká mysl, a mezi tím, co říká srdce. Jak to poznám? Představte si to. My jsme na tom takhle. Jak to poznám? Mně to přijde fantastický. Člověk klade tuto otázku. A jak mu to chcete vysvětlit? Jak mu chcete říct? Jako, no, to víš, to poznáš jako... Jo, jako, kde je to know-how, jako, kde je ten slabikář, který řekne, no, jsou jednoduchý, jako, no to tak teda dá, je to zelený, je to v hlavě, je to červený, je to v srdci, hobelec, jo. Jako, vlastně pořádně se v tom nedokážeme vyznat. Pak já jsem zkoušel různý věci, jo. Říkal jsem třeba těm lidem, pochybnost sídlí v hlavě, jistota sídlí v srdci. Jo, takhle, takže Hitler, mysl dokáže vymyslet všechno. Všechno. Ta mlha je velmi, velmi hustá. A opravdu jako velmi mnoho z nás se pohybuje v této úrovni, takže jako jak se chcete dostat něčemu skutečnému. Všechno jsme si přečetli, všechno jsme viděli, jako brouk tyklík, prostě nemáme s tím žádný problém, akorát, že jako Ferda Mravenec, když se pustíme do práce, tak z toho vychází jaký divný věci. Jako. Střecha je dole, základy jsou nahoře a nějak to moc jako nešlape. Já jsem chtěl uvést takový příklad. Já si myslím, že aby člověk vůbec zachytil nějaký rozdíl mezi tím, co se děje v jeho hlavě a co se děje v jeho srdci, tak skutečně to musí rozlišit. Nebudu tady dávat návod, protože jak jsem se snažil naznačit, myslím, že žádný jako obecný návod na to ani neexistuje. Ale domnívám se, že běžný stav, ve kterém se lidi dneska nacházejí, je dvojího typu. První typ, mnohem jednodušší a bezpečnější, myslím tím subjektivně, je nepřístupnost. Jo, to je to, o čem jsem mluvil. Mě nezajímá, co říkáš o tvým hladu. Já hlad nemám. Jo? Mě nezajímá, co ty říkáš o nedostatku lásky. Mě láska nechybí. Jo, a tak dále. Jo, poměřuju to všechno s tím, jak to mám já. Nevím o tom samozřejmě nic, jo, sám jsem se na to nezeptal. Říkám si, co ty lidi blbnou, jako. To říká někde Jarda, že jo, všichni mluví o tom, že tady není láska, no, protože ji nevidějí, že jo. Chybí jim krása, protože ji nevidějí. Se jim zdá, že jako krása musí být nějaká, láska musí být nějaká a taky rád to je. To jako není asi ono. To se spletli někde nahoře. Takže nepřístupnost, která si všech vysvětlí, miluju ten stav, už nebude jít z práce. Protože to, co tam dělám, je strašný. Odejdi z práce. A kde mu peníze? Rozumíte, jo? Jako to znamená, že to, co vám ten člověk říká, probíhá v jeho mozku, nebo ani ne v mozku, jo? V té mysli. Je to mysl. Mysl říká, musíš odejít z práce. Ano, určitě musím odejít z práce. A kde vezmeš peníze?
Takže nemůžeš odejít z práce, jo? Musím odejít z domova. Může, moje žena mi vůbec nerozumí. Ano, ano, musím odejít z domova, ale kam půjdu? Takže nemůžu odejít z domova. Takže se budu s manželkou hádat, jako, jo? A zničím život svým dětem. Protože prostě, co bych jinýho měl dělat, čo? Poněláč jako určitě, ne, to se nedá, to se nedá. To, tady se to nedá, jako. Doma nemůžu být, ne. A zůstanu tam, že jo. Protože vlastně, takhle to běží, takhle to jako běží v té hlavě 24 hodin denně. To je to, co říkají, jak říkám, ty středověký mystéria mluví o tom, že démon se může usídlit pouze v hlavě. Oni teda říkají hlava, jo. Já bych stejně se držel toho termínu mysl. Takže to je první fáze. Nepřístupnost. Mužům to jde líp. Mužům to jde mnohem líp. Jako, protože muži, dneska jsem o tom mluvil s jednou klientkou a mluvili jsme o tom, jak je to vlastně s ženstvím a s mužstvím. A já jsem jí říkal, víte, co je na tom jako nejvíc fantastický? Když si zkusíme představit, že posledních 26 tisíc let se prvních 13 tisíc let vyvíjelo ženství, a druhých 13 tisíc let se vyvíjelo mužství, tak je to hotový. My bychom neměli mít problém. Ženství je zralý, mužství je taky zralý. Potíž je v tom, že když se ženství rozvinulo na samou, řekněme, dokonalost, tak bylo uloženo na dno moře a to si nikdo už dneska nepamatuje. Jo? Tomu můžeme věřit nebo ne. Ale u mužství je to evidentní. V tom totiž momentálně jsme. Mužství už taky dosáhlo plné zralosti, ale nehledejte ho na dně moře, hledejte ho na druhém konci vesmíru. Tam je úplně perfektní a naprosto dokonalý. Rozhodně není přítomný. Na druhém konci vesmíru je nejperfektnější mužství, jaký si dovedete představit. Potíž je v tom dostat ho zpátky jako na tu zem. Úplně si já potíž je to ženství vylovit z toho moře. Jo? A až to uděláme, tak budeme šťastní. Na to máme další 26 tisíc. Takže teď jsem mluvil o tom, jak to asi mají ty muži. Jo? Pro ně není tak složitý být jako nepřístupný a uzavřený, věci komentovat a hodnotit. Ženy to mají trochu, nevím, jestli horší nebo lepší. V každém případě ženy jsou víc nakloněný tomu, čemu bych řekl přístupnost. Taky se často mluví o tom, že to je to srdce. Když ženě vyprávíte o svých starostech, ona už je prožívá s váma. Muž to tak nemá, jo? Muž to analyzuje. Co blbneš? Proč jsi měl tak velkou hypotéku? On to už jako řeší, jo? Z toho druhého konce vesmíru, tam je rychle napojený. Ne, ta hypotéka byla moc velká. To už víme rovnou, jo? Žena řekne, jestli jsi vzal moc velkou hypotéku. To je ta přístupnost, jo? Tam vlastně by se dalo říct. Člověk by skoro si myslel, a většina lidí si to i myslí, že to je to srdce. Že to už je jako používané to srdce. Já bych řekl, že z poloviny ty lidi mají pravdu. Jo? Tak minimálně z poloviny ano. U mužů by se o srdci skoro nedalo mluvit, u těch žen už ano. Jo? Máš to těžké. A žena vám řekne, a už je mi líp. Ona to morozumí, ona to chápe, prostě. Nejsem sama. Samozřejmě ona pak jde domů, jako jo, to jo. Ale mě jako cítila jsem, jak mi je rozumí. Samozřejmě potíž je v tom, že ta žena jde domů a říká si z toho setkání s tou svojí kamarádkou a říká si, ona to má tak těžký. Už to taky nese. Jo, ona už to taky nese prostě, jo. Takže, jak někdy říká vlastně ten můj kolega Dušek, shodli jsme se na tom, ta přístupnost v podstatě spočívá v tom, že to srdce ano, z části je otevřené a je to podobné, jako kdybyste šli do nákupního střediska s určitým objemem toho košíku a ve chvíli, kdy tam už jako je to plný, co pak uděláte? Budete brát nějaký konzervy a vracet ty zpátky někam. Když se vám tam vešlo něco jiného, jako. To je to, přetejká to, pak je to hodně, že jo. Pak už člověk je takový jako depresivní, zatěžkaný, začne se rozmocňovat. Myslím, že už ve starověku o tom hovořili jako o černý žluči.
říkali, že takhle vzniká melancholie. Jo? Že vlastně tím sentimentem, který vzniká v tom člověku, neboť tam to zůstává, ono to neproudí nikam dál, černá žluč. Oni ještě tomu říkali melancholie, ještě to byla poezie. Dneska už to je deprese. To už nemá. Ani tu poezii. Proto na to jsou ty antidepresivy. Nepotřebuje žádnou poezii. Si to supnete, ten váš psychiatr vám to dobře nadávkuje, aby vám udržoval hladinku a jedete v pohodě. A se musíte všimnout, že máte vlastně jako depresi. Ale v každém případě je to ten stav, který možná je o krůček lepší než ta úplná nepřístupnost, ale přece jenom je jako špatný, jako technicky špatný v tom, že člověk toho v sobě nese víc a víc a víc a je to vlastně na něj jako hodně. Pro jednoho člověka je hodně nést bolest mnoha lidí na této planetě. Je to moc. A co teď s tím? A tak já vám chci říct takový příklad, ale vůbec se neberte to prosím vás jako návod. Jo? I když jsem potom zjistil, že to určitý druh návodu je. Já jsem si tím prošel zcela individuálně, naprosto pionýrsky jsem objevil Ameriku. Kdybych jako víc studoval, tak jsem možná to bych mohl vidět i dřív, ale zase by mě třeba minula ta zkušenost. Jako. Prostě v mém životě, to se omlouvám, že teď budu mluvit o svém konkrétním příkladu, ale stalo se mi toto. Ten proces trval asi 8 let. Když jsem nastoupil do školy, kde jsem začal učit, a bylo to teda těžký, jo, protože já jsem si někdy říkal, bylo by dobrý najít si práci, kterou mě někdo bude závidět. Zdálo se mi, že jít do školy a učit, je to jako, to je ono. To byla výzva. Ještě jsem tak, chtěl jsem se z toho trochu vyzout, jo? Já jsem vlastně hledal takový, jako asi 3 školy jsem našel na těch inzerátech, které by připadaly v úvahu. Do těch 2 jsem se vůbec naštěstí nedovolal a do té jedné tam byl záznamník, jo? Tak jsem řekl, já jsem psycholog a můžu učit třeba na škole nějakou psychologii na shledanou. Pak jsem si, a teď se teda začnu pohledět po něčem zajímavějším. A jenom volá ředitelství školy, říká, no, stále o nějakého tady pedagoga. Druhý den už jsme měli domluvenou zkoušku. Tak už jsem se z toho jako úplně, nebylo tak jednoduchý se z toho vizou, tak jsem tam teda začal učit. Bylo to šílený, nevím, jestli jste někde někdo učil. Je to jako jedno, bych řekl, tak záleží, kdo má nějakou povahu. Pro mě to byla katastrofa. Já jsem si totiž myslel zpočátku, že do školy chodí lidi, který zajímá jako ten obor. Já jsem nevěděl, že tam chodí proto, aby jako získali kvalifikaci. To mi došlo, až já jsem tam nakonec zůstal 13 let, protože jsem si říkal, tohle musím prozkoumat. Tohle problém musím prozkoumat. To není jako malý problém. Sám jsem to ve škole asi nikdy pořádně nezažil, protože jsem žil v nějaké zřejmě bublině. A prostě najednou tam seděli ty lidi, teď já jsem si myslel na první hodině, psychopatologie, že jim jako vysvětlím ten základ, odevřu jim ten výhled, zbytek už nechám na ní. Tak jsem tak nějakým to jako načetl na konci hodiny. Z čeho bude zápočet? To jsem ještě nevěděl, jako, že v podstatě tam sedí kvůli zápočtu. Jako. Já jsem opravdu to netušil. Trvalo mi asi 5 let, než jsem přišel na tu odpověď. To jsem jim pak říkal. Přítomnost ducha. Zápočet bude z přítomnosti ducha. Jako opravdu musím říct, to byla teda škola se vším člověkem. Tak jsem tam teda chodil. Teď já jsem potom, když jsem chápal, jo, že oni v podstatě se tam jako nudějí, tak jako prudějí. Tak jsem jim říkal, prosím vás, tohle je úroveň vysoké školy, jo. To je vlastně jako bakalářský stupeň. Nemusíte tady být. Účast na těchto hodinách není povinná. Zůstaňte doma, pusťte si televizi, vyšívejte si něco, běžte na kafe s kamarádkou nebo na rande s kamarádem, sejďte si, dejte si LSD, to je jedno. Prostě. Když tu nechcete být, tak tu nebuďte. Když tu jste, a teď jsem jim, to už jsem na ně chtěl moc, jo. Říkal jsem jim, já to beru tak, že když tu jste, je to výraz vaší svobodné vůle. Jsem tu, protože tu chci být.
Takže další roky, že jo, prostě. Doma meditace, prostě. Proč tohle, jako, jak to je možné? Proč tam prudí, jako jo? No nic. A teď jako, já už jsem dělal takový věci, jo, protože mě to vlastně, já vím, že jsem v tomhle tom asi jako divnej, ale mně se prostě zdá, že určitý druh úcty k té druhé lidské bytosti je prostě samozřejmý. Takže pokud tam ta lidská bytost je, i když prudí, já k ní taky mám tu úctu, jo, takže jsem se jí ptal třeba týdenu, říkám jí, co to děláte? Pak jsem začal zjišťovat, že jako pasivní rezistence, vlastně, že ty děti se od 6 let učí pasivní rezistenci. Jako, protože to je nejlepší, to je nejjednodušší. Jako, rebelie, to se trestá, úniky se trestají, jo, tyhle ty všechny věci se trestají, ale pasivní rezistence, jak to chcete postihovat? No to není postih, jako jo, většina profesorů si toho nějak všimne. Takže když jsem si říkal studentky, co to děláte? No nic. Takže chci tím jenom říct, že jsem fakt poctivě minimálně 8 let jako bojoval s tím stavem, kdy jako jste v jednom prostoru s nějakými lidma, dokonce je deklarováno, že se budeme teďka věnovat tomu a tomu, ať už se to jmenuje psychopatologie nebo filozofie, to je jedno. A vy, jako ten idiot, řešíte, proč ten člověk, který tady teď je a je vlastně dospělý, se nechce věnovat té filozofii. Proč to nechce? A proč to teda je? No a abych to zkrátil, zhruba po těch 8 letech, možná to trvalo i díl. A mě to furt rozčilovalo, jo. Teď já jsem jako hledal, teď jsem si říkal, ne, nemůžu se nezlobit, ne, to není jako jejich problém, to je můj problém. Teda je vždycky, já nemám ten klíč, musím najít ten klíč, jako, hledal ten klíč, jo, já jsem nemohl najít. A pak se stala věc, kterou bych opravdu nepředpokládal, a já jsem od té doby mám takovou teorii, já už jsem ji jako několikrát pozoroval i jako v praxi, že my, tak jak žijeme na tom světě, každý z nás má něco, co skutečně by se dalo nazvat jako nevědomostí, to znamená, myslím, že tomu říkají slepá skvrna, něco, co fakt člověk nevidí, opravdu to nevidí, furt na to naráží, ale prostě nevidí to, jako, neví, proč to tak je. Tohle byl přesně jeden z těch příkladů. A vy nevíte, jak hluboký je pohár té nevědomosti. A taky nevíte, jak dlouho to trvá, než se naplní. Jako jistý je, že dokud se nenaplní, tak pořád trpíte. Jo? Trpíte, prakticky bych řekl, jako marně, nesmyslně a zbytečně, ale jediné, co můžu doporučit, nepřestávejte trpět. Ten pohár se dřív nebo později musí naplnit. Za rok, za 10, za 50, za 8 životů, za... Já nevím, jo? Ale prostě rozhodně to, čím trpíte, je něco, co nevidíte a proto musíte dál a dál trpět. Čím líp člověk umí trpět, tím rychlej jste. Takže se jednoho dne stalo, a to byla vám řeknu, to byl teda fakt, jako pro mě to byl nezapomenutelný zážitek. Já jsem přišel do té školy, byla to zrovna filozofie, myslím, že chybělo tak 3-4 přednášky do konce toho semestru, pak už jsem měl začít jenom zkoušet. Začal jsem něco o tom Sokratovi a tahle ta jedna, já už jsem jí znal 3 roky. Jo, už jsem se s nima znal, jako to nebylo, že bych je viděl poprvé. A ona tam něco rozjela takovýho, nejdřív to zašlo tu vibrací jenom, potom už já jsem třeba dělal samozřejmě i to, že jsem říkal, nechcete nám to říct všem, ať to slyšíme. A to pravděpodobně bylo nepublikovatelné. Možná se to ani netýkalo mě, jsem si to myslel, že se řešili, kam půjdou večer, celé. No, v každém případě, do té doby jsem furt na to nějak jako reagoval. A najednou jsem pozoroval, a to je totiž to, když ten pohár té nevědomosti se naplní, tak ta kapka, která přijde dál, už jde ven. Protože ten pohár je plný. Tam už se toho víc nevejde.
A já jsem u sebe pozoroval, místo toho, co jsem dosud vždy pozoroval, určitě ty rozčílení, takový jako nedotklivosti, jako že to snad pro Boha by jako takhle nemělo být, tak jsem najednou ucítil úplně mrazivý klid, který do té doby vůbec jako tam nebyl. Absolutní klid. A sám jsem byl překvapený, protože jsem řekl, to bylo to asi 5 minut, 10 minut po začátku té hodiny. Řekl jsem, já si vážím vaší energie a úplně stejně si vážím i ty svoji. Takže tady s váma nebudu už ani minutu. Do prdele jdu já. Klidně tu buďte. Dělejte si, co chcete. Ty hodiny, které měly proběhnout, na ty už nepřijdu. Budu to brát jako, že se to probralo. Takže se vrátím už jenom na ty zkoušky. A slečnu na vás speciálně. Se hodně zaměřím. Doporučuji vám, připravte se dobře. Naschledanou. Jdu jako domů. A samozřejmě... Pedagogickým desateru tohle nenajdete. To nepíšu. Takže jsem na to neměl žádný know-how. A jdu jako domů a teď samozřejmě začalo se ozývat to moje jako ego. Jo? A začalo říkat. Přehnal z toho. Jsou ty ženy. Jsou takový citlivější mnohem, že jo. Nedotklo se jich to nějak. No, bojoval jsem takový jako boj, opravdu jako trochu nepříjemný, řekl bych, ale ukončil jsem to tím, že jsem řekl, hele, takhle to je prostě a hotovo. A přestal jsem se tím zabýval. A vůbec bych tady o tom nemluvil, protože tohle samo o sobě by se dalo říct, že je nějaká epizoda, která by nemusela mít žádný zvláštní význam. Ale v noci přišel sen. Byl to lucidní sen a byl velmi silný. Byl opravdu jako hodně, byl to jeden z nejsilnějších snů. V tom snu jsem měl v ruce meč. A tím mečem jsem probodával srdce nějaký ženě. Byla tam nějaká žena. Já jsem s tím mečem probodával srdce. Já jsem s tím dost velký problém. Za A fyzicky. Protože to bylo těžký. A to bylo psychické. Přišel dýmon. Já jsem prostě ale věděl, že nějak tak skončil člověk, že to jako musí být. Že to prostě musí být. Tak jsem tak jako bodal, teď jsem jako... V jednu chvíli jsem měl, že už je to hotový, dobrý, v pohodě. Tak jsem tak jako dobrý, vysklenou. A ta ženská jako do té doby měla zavřený oči, nebo mě odevřela a řekla, ne, ještě to není skrz. Sakra, to by mělo být někde v těch detektivkách. Tak jsem se opřel celou vahou toho těla o ten meč, projel to skrz, probudil jsem se. Ne úplně s dobrýma pocitama. První chvíli jsem říkal, to je masový vrah ve mně. Ale co bylo pro mě vlastně velmi, velmi zvláštní, bylo to, že jsem v tu první chvíli, jak člověk je jako ještě někde na hraně, že jo, toho vědomí a toho nevědomí, tak jsem vlastně vnímal dvě velmi podstatné věci. První byl ohromný příliv energie, takový tý čistý, krásný, stříbrný energie, krystalický, diamantový. A druhý pocit, že jsem cítil na tom aurickém těle právě tady a tady vepředu a vzadu ten otvor, tu ránu, jako by to bylo otevřený. Ta energie proudila skrz. A to je sejnový, jako. Už jsem moc jako neusnul. Jsem spíš tak jako jel v nějakých, nevím, co to tam všechno jako probíhalo. A druhý den jsem šel do té školy, ne už do té do třídy. A měl to chcít víc. A takhle jako jdu po chodníku a teď jsem si všiml. Bylo, velmi pro mě bylo zvláštní, že jako do té doby jsem třeba, já nevím, šel jako na metro, jo. A jel jsem do té školy. Teď jsem prostě jenom jako šel. Tadyhle jako byl chlap, který kopul, nějaký cikán to byl. Krumpáčem tam něco kopal. Mohla to být jenom moje projekce, jo. Ale on se tak na mě jako podíval. A úplně jako kdybych četl z toho jeho, z té energie, jako kdyby říkal, no, gadžo, vole. Se gadžo, vole, vykračuje po chodníku, co? Černý tady kope, vole, krumpáče.
je pěkný. Já jsem mu jako poslal, no co, tak já jsem se rozhodl tady vykračovat po chodníku a ty zase kopeš krumpáčem, to je tvoje věc, jako. Se ti to nelíbí, tak to nedělej, že jo. A v tomhle stavu jsem najednou jakoby začal prožívat ty události, jo. Najednou jsem si říkal, aha, jako ne, že by se mě to netýkalo, to vůbec ne. Byl jsem naopak mnohem víc ponořený v té realitě. Ale nezůstávalo to ve mně. To bylo to. Pořád jsem cítil, že to je otevřený. A že vlastně, když bych to teď jako měl definovat, jo, protože to je, jak říkám, ta událost už velmi, velmi letitá, tak jsem si vlastně uvědomoval, že tohle je to otevřené srdce. Otevřené srdce není to, nalejte do mě všechny sračky, prostě já to v pohodě zvládnu a pak se půjdu oběsit. Jako. Otevřené srdce je srdce, který vlastně přijímá tu energii. Ono samo, řekl bych, bez přičinění člověka, jí nějak prozáří nebo něco s ní udělá. Jo? Nějak to projde tím srdcem, pokračuje to dál. Není to tak, že by člověk jako se zabýval tím, já občas to mám, jo, že mi třeba skončí konzultace, někdo přijde a řekne, nechcete si jako odpočinout? Jako, to je to těžký. Jako. Říkám, proč? Jako? Já vidím, že těžký to máte vy. Jako. Ten pán už je pryč. Jako. Teď odešel. Vy jste tady vy. Jo? A lidi si říkají, ty jo, jak to mám, splachovací asi. Nevím, jak to oni vnímají, jo? Ale rozhodně mně se zdá, že pak jsem najednou pochopil, a teď jako na synchronici, takže čtete tam nějaký východní mistry a oni říkají, učte se od zrcadla, jo? Zrcadlo odráží všecko, úplně všecko, ale ani o desetinu vteřiny díl, než to tam je. Tam, ne, tam to neulpívá nějak ten obraz, jo? Přijďte k zrcadlu, jako když od něj odejdete, už se tam nenajdete, teda zase pak jo. No? A když tam nejste, tak tam nejste. Prostě. To je ten rozdíl mezi tím otevřeným srdcem a tím sentimentem. A já jsem vlastně, musím teda říct, že jsem skutečně, jako by si to dost užíval s tím, že samozřejmě po čase člověk zjišťuje, že udržovat to srdce, to, vůbec to, že se takhle otevřelo, jsem považoval za zázrak. Ale udržet ho otevřený je mnohem, mnohem asi těžší, když už teda se to vůbec stane toho člověku, že se takhle do toho dostane, tak potom jako udržet tenhle stav je mnohem, mnohem obtížnější. A já jsem o tom mluvil, o této události s jedním kolegou, který je katolík, je to taky psycholog, a já ho považuji za osvíceného katolíka, jo. Pro mě teda jako je to velma, velká, jako řekl bych, vzácnost, skutečně osvícený. On i říká, on má hodně rád Junga, ale je natolik osvícený, říká, jasně, prostě má problém. No. Ale jen, jestli znáte tu historiku, jenom takhle odbočit. Když Jung měl pohřeb, on byl evangelík, jako nedalo se nic dělat v té době prostě. Byl evangelík. Takže na pohřbu mluvil evangelický farář. A evangelický farář řekl, no, on tady zesnulý z pohledu evangelické církve a církve vůbec, je v podstatě kacíř. Ale povedu. Povedu. Tak to je zrovna to, co mi vyprávěl tady ten člověk. No a teď já jsem mu s takovým ostychem vyprávěl tady tuhle tu svoji jakoby událost, ještě to tenkrát byl relativně nový. A on mi říkal, ale to je teda mimořádně zajímavý, protože právě církev, zrovna teda katolická, má jeden rituál, kterýmu se říká, myslím, sedm probodení srdce páně. A ten přesně souvisí tady s tím. Protože samozřejmě všechny tyhle ty duchovní nauky, pokud je zkoumáme nezaujatě a otevřeně, tak tam nacházíme neobyčejně zajímavé souvislosti, které často zůstávají zakrytý banalitou, jo, která tvoří 98% jako toho ritu, toho běžného přístupu k tomu, čemu se říká jako duchovní život. Ale tady, v tomhle případě, on mi říkal, ano, není to jako běžný, rozhodně to není jako používaný pro jako při běžných církevních obřadech, ale jsou výluční církevní obřady, jednou za čas se dělá takzvaných sedm probodení srdce páně, a to se dělá tak, a je to odvozený, takhle mi to řekl, je to odvozený z jednoho velmi zajímavého mýtu z Nového zákona, který přesně souvisí tady s tím, o čem mluvíme. Kristus jako relativně, mám dojem, že první kázání říkají, že měl snad ve 12 nebo v tom kostele, že byl ještě jako kluk to vlastně byl.
na kázání v kostele. A tam byl chlap, byl to slepej jasnovidec, který předpověděl jeho příchod. A teď slyšel to kázání a řekl, tak já už můžu umřít. Jsem se dočkal. A tam byla Panna Marie, matka. A ta řekla, to je můj syn, no, byste věděli. Jo? A ten slepec jí řekl, tvoje srdce bude ještě 7x probodeno, než on dojde na konec své cesty. A odtud vlastně se odvozuje ten rituál toho probodení srdce páně, neboť vlastně v tomto smyslu oni jakoby, nevím, jak to dělají, protože nejsem katolík, ale jakoby objevujou nebo znovu oživujou ten stav, ve kterém to srdce je přístupný a nejenom přístupný, ale prostupný. Jo? Kdy jde o to, aby to prošlo skrz. Jinými slovy, aby to člověk taky odevzdal. Aby to vlastně taky pustil dál. Ono, když potom hledáte nějaké analogie, tak tady toho procesu taky samozřejmě nenajdete jenom u katolíků. Bych řekl, že nejmoudřejší v tomhle jsou ty přírodní národy. A mám dojem, že třeba u peruánských indiánů zjistíte, že oni, když mají něco, s čím si jako nevědí rady a co neumějí vlastně zvládnout, tak to odevzdávají matce zemi. Jo, oni říkají, je mnoho věcí, které prožíváme, které vlastně nemůžeme zatěžovat jima lidi, protože se nám to zdá nevhodný, je to i neetický vlastně. Ale když půjdu za matkou zemí a jí to odevzdám, tak v podstatě to je na správném místě. Ona to přijme a povýší na zajímavou energii, jo? Protože to je její síla, to ona jako umí. Takže i tady jsou ty analogie, pravděpodobně je to archetypální obraz, který, jak se snažím tady ukázat, souvisí s tím, co opravdu je otevřené srdce. Jo? Někdy se lidé domnívají, že ten člověk, který skutečně má otevřené srdce, je vlastně cynik. Jo, protože vy se chcete vyplakat mu na rameni a on řekne, ty to zvládneš. Ty máš sílu to zvládnout. Nebo jestliže jsi si tento problém vytvořil, určitě ho dokážeš zvládnout. A on řekne, ne, to ne. To je setkání dvou různých dimenzí. Ale určitě prostupný a průchodný srdce a otevřený poznáte podle toho, že v tomto smyslu můžete se účastnit všeho, co je tu přítomné. Vše naplno prožít a nějak to ve vás neulpívá. Nezůstává to ve vás. Je to vlastně jakoby posvěceno tím, že to odevzdáváte do úrovní, kam člověk už nedosahuje. Protože to není jeho kompetence. Jeho kompetence je vlastně být tou branou mezi nějakým mikro a makro kosmem. To je naše kompetence. A to je v pořádku. Ale abychom my si troufali mít jako koneční úsudky v jakýmkoliv ohledu, tak tímto srdce znovu zavíráme. Znovu ho vlastně, když už se povedlo ho konečně trochu zprostupnit a otevřít, tak tímhletím ho znovu zavíráme, protože přestáváme být v tom vědomém kontaktu s tím skutečným prostorem, s tím skutečným duchovním prostorem. Tak já jsem se teda... A pak si myslím, že lze pochopit název tohoto večera. Otevřené srdce, brána Bohu. V tuto chvíli teprve, když takhle můžeme prožívat tu existenci, tak jako bychom skutečně cítili a vnímali ještě jiný rozměry, které jsou ještě dál. A jsou třeba i zajímavější, nebo jsou jako takový, který nás přesahují. A přesto stojíme nohama na zemi. Jo? Přesto jsme tady a teď. V pohodě. Lidi pidí, jako. Není potřeba jako víc toho něco přidávat. To stačí. Tak a z mojí strany je to asi všechno. Já jsem, přiznám se, že jsem dokonce meditoval i o tom, jestli existuje nějaký vtip o odevřeným srdci. A třeba nějaký vytvoříme společně. Ale já jsem ho neobjevil. No a že to je samo o sobě ten vtip. Máte k tomu vy něco, čím byste, jako co třeba je nejasný, jo? Nebo co byste k tomu chtěli poznamenat, nebo co vám tam třeba chybělo, co si myslíte, že by mohlo být matoucí, jo, na tom, co tady bylo. Ano? Technicky, může být otevřený srdce zraněný?
Já miluju jeden příklad, který si myslím, že je přesnou odpovědí na tu vaši otázku. Říká se, že samozřejmě z toho, co tady, co víme o Kristovi, nebo vůbec o tom chlapíkovi, který kdo ví, jestli co on tady vůbec přivez nebo nepřivez, co tady zůstalo nebo nezůstalo, tak třeba se přiznám, že mě nejbližší jsou z těch všech, kteří se tím zabývají, jsou ti takzvaní gnostikové. Velice zajímavý jako pohled na celou tu jejich jako složitost. Oni říkají, že pro ně jsou nejzajímavější ty momenty, kdy Ježíš jakoby po té smrti přišel zpátky a v tom vibračním těle je už jako učil o tom, řekněme, možná by se dalo říct o té skutečnosti. Proto vlastně tam, kde jiní lidé buď musí dogmaticky něco tvrdit, anebo říkají, že to je neznabožství, vůbec si o tom něco myslet, tak ti gnostikové říkají, my o tom víme toto. A jeden z těch jejich modelů, ono je zajímavý, že se jako nejsou jiný, jo? Nevyprávějí jiný příběhy, ale ukazují je z trochu jiného úhlu pohledu. A jeden z těch úhlů pohledu se týká přímo toho ukřižování. Říká se, že on jim řekl těm učedníkům, přijďte tam, buďte tam, jako, nenechte si to ujít, to je dobrá show. Takže oni tam byli, přišli tam a teď on se za ním vrátil a říká tomu prvnímu, říká, co jsi viděl? A ten říká, no, viděl jsem strápený tělo na kříži, co jsem viděl. Aha, co jsi viděl ty? Druhej. Strápený, zmučený tělo na kříži a pak jsem ještě viděl kolem zoufalí lidi. Aha, a ty jsi viděl co? A ten říká, no, to jsem viděl, to co ty ostatní, to jsem taky viděl. A ještě jsem viděl tebe, pane, jak tančíš nad tím křížem. A on říká, ty jsi se díval dobře. Ostatní viděli jenom to utrpení, který vede hlouběji do utrpení, který zavírá tě dál a dál do té bezvýchodnosti. Ale ty jsi viděl utrpení, který vede ven z toho utrpení. Jo? Proto jsem říkal, že trpět člověk musí umět. To je velký umění. No, nějak tak trpět prostě blbě. V podstatě naprosto samoučelná věc. Ale umět trpět znamená jako být jako ten, kdo nad tím vším ještě tančí. A vlastně jako vede, ukazuje tu cestu z toho ven. Je to trochu srozumitelný. Není to moc jako inženýrská odpověď samozřejmě. Ale myslím si, že se to týká toho, na co se ptáte. Aspoň já to tam tak jako vidím. Jestli to tam nevidíte, tak mě to mrzí. Ano. Pochopil jsem správně, teda, když ta vaše zkušenost té školy s tou žáky myslí, že je tak dost, a tebe už vám ty poslední přednášky nedám, a budu tě zkoušet o to přesně, je to otevřený srdce, že vy jste vlastně se chtěl už zbavit toho dosycování té nádoby zvenčí, těch pocitů, který nemáte ještě vyřešený natolik, abyste mohli říct rázně dost. To je mylná představa, nebo mylná cesta. Ale aby tebe jsem jako jednotlivce mohl posunout dál, já ti dávám šanci právě v tom teď dost, protože to myslím vážně. A jestliže teď to už nepochopíš, tak já už ti víc pomoct nemůžu. Ne, já jsem, jako z části je to tak, jak říkáte, ale to nejpodstatnější pro mě proběhlo v tom snu. Protože myslím si, že já jsem vlastně udělal jenom ty kroky, které to připravili. Ale ta pochybnost tam zůstávala. Ta pochybnost racionální vlastně. Ta tam pořád byla. Jo? Bylo tam, jestli jsem to nepřehnal. Jo? Samozřejmě jsem si říkal, ne, přehnal, dobrý. Jo? Jako, ale to je, znáte, jak vypadá vnitřní dialog. Člověk si není jistý. Ale teprve skrze ten sen a skrze to, že se tam otevřelo to aurické tělo, tak skrze to jsem si byl jistý. A proto u toho cikána už jsem si byl zcela jistý. To. U té studentky ještě tak úplně ne. Tam jako se naplnil pohár, jo. Ale řekl bych, že u cikána už jako byl druhý pohár na řadě. Jako, jo? Tam to byl pohár nevím čeho a tohle je zase pohár něčeho jiného. Ale jako teprve v tu chvíli, protože já jsem přesvědčený o tom, že člověk dělá mnoho kroků čistě hypotetických, který vlastně nejsou vůbec skutečný. Jo, jsou to nějaké domněnky, představy, myšlenky.
Víte, to se přece říká ten skvělý vtip, ne? Jak nějakou americkou kosmonautku poslali do vesmíru. A teď odletěla, že jo? Klikala, chce komunikovat. Houston? Ano, ano, máte nějaký problém? Kosmonautka. Ne, dobrý. Jo, jako, tam by se nedalo mluvit o ničem jiným, než určitým typu nedorozumění, jako jo. A ta paní s tím zůstává sama, jo, protože nedošlo, ta jedna strana se nespojila s tou druhou. Ale proto já jsem přesvědčený o tom, že jakýkoliv skutečný krok dochází k němu až tehdy, když buď přichází z nevědomý impuls a vědomí ho integruje, a nebo v obráceně, to vědomí se něčím zabývá, učí se trpět, a když už umí nějakým způsobem trpět tak, že je tam ten tanec, tak z nevědomí přijde, řekněme, zpráva hlubšího, mocnějšího rozsahu, o kterém vědomí nemá tušení. Protože já jsem samozřejmě v tu chvíli věděl, že ta žena se mnou jako hluboce souvisí. Jo? V tom snu jsem si neříkal, je to moje anima. To jsem věděl až potom. Až v tu chvíli to pro mě bylo skutečný. Jo? A znovu říkám, ten proces, aspoň jak já s ním mám zkušenost, tak to není jako dokonavý proces, který by jednou provždy byl hotový. Udržel od srdce otevřený, když už se člověku podaří ho odevřít, je vlastně poměrně těžká dřina. A pořád znovu a znovu je třeba si uvědomovat, nakolik je skutečně propustný a prostupný. Ale to, co jsem tam udělal, co došlo k tomu s těma studentama, tak to si myslím, že byla iniciace, která umožnila projít tím rituálem. Jo, toho plného otevření. Jedno bez druhého by asi nešlo, ale jedno by nestačilo. A možná, že kdyby zas tam nebylo to jedno a přišel jenom nějaký sen, tak by zase ten člověk nechápal, co to jako je. Jo, jako s čím to souvisí a tak dále. Jo. Tady jsem si myslím našel jakousi souvislost, protože když jsem to uviděl, tak jsem si řekl, aha, jako takhle, tak to je, ale to vlastně rozměrně duchý. Jo, takhle si myslím, že to asi je. To je dobrý, máme technické dotazy. Mě teďka napadl jeden takový vtip, ale já si myslím, že on je přesně, už jsem určitě někdy vyprávěl, ale tak tím jsme to mohli uzavřít. Zdá se mi, že ten vtip se toho dotýká i nedotýká. V tom se mi zdá jako zajímavý. Záleží totiž, z které strany se na to podíváte. Abych nemohu nedělat příliš velkou reklamu, než vám to řeknu. Je o tom, jak Ježíš tady udělá tu svoji misi, o které jsme tady už jako mluvili, dotkli jsme se jí. A odejde do nebe. Přijde do nebe, všichni říkají, je dobrý, hele, tady dlouho nebyl, to je dobrý, se tady jako, všichni jako spokojený, šťastný. Ježíš taky tam chodí, líbí se mu to tam. A jenom taková, a ty pohoda jako narůstá. A Ježíš v jednu chvíli se říká, tyhle, to je taková pohoda. To bych chtěl jointa. Teď jako nějak, a jenom má jointa v ruce, jak se zapálí. Jako, jo, to je ono, jako, jo, to je ono. Když se objevíte nejvyšší a říká mu, ty Ježíši, tohle se tady nekouří, jako, to, jako, normálně bych tě rovnou už vykop, jako z nebe, jo, ale že seš to ty a že si takhle dobře, jako, to tam dole udělal, tak ti to teda jednou říkám a jednou ti to taky promíním, ale po druhý už je to bez tolerance. Pohodě, žádná závislost, nic, to nepotřebuju, ne? Tak jo, tak zase jeden čas se pohoda narůstá. A Ježíš si říká, já jako tohle, z té trávy to už je skoro škoda, ne? Jako tohle. Tak si znovu jako zapálí, no a ten zase na ní přijde a říká mu, hele, ty, já jsem ti to jednou řekl, po druhý se opakoval. A vykopne ho zpátky na tu zem.
Když tak jako chodí po zemi, tak jako dobrý, v pohodě, no co, jako. Dojde k Bačovi. Bača nějak jako tam ho požádá, jestli by mu nepomohl trošku tam s nějakou tou prací a Ježíš, jasně, to víš, jo, tohle v pohodě. Nají se u něj a že taky může u něj přespat, tak a tak večer sedí u ohně. A Bača říká, čeče, takový celkem dobrý modýlek travky, jako. Až si. Ježíš, mně se líbí Ježíšova věta. No, proto jsem tady. A Bača říká, ale bacha, jako, ten model je fakt dost silný, jako. No, v pohodě, to mě teda zajímá. Nekouřej. Teď jako nastane takový jako poklid, každý se jako pohrouží, ponoří jako do toho svýho vnitřního světa. A v jednu chvíli Ježíš jako říká, ty, Baču, já ti něco řeknu, ale asi tomu nebudeš jako věřit. Bačo, co jako? No víš, já jsem Ježíš. A Bača říká, to je modýlek, víš? Jak říkám, já doufám, že jste pochopili, že to s tím souvisí i nesouvisí. Že se to toho tématu týká i netýká. Tak jo, mějte se moc krásně, všem vám přeju život s otevřeným srdcem a rád sobě taky. Naschledanou.